Judith, yeah. Yes. Viděla jsem věci, které bylo by lepší nevidět. Tahala jsem kotle tak velký, že jsem jich k sobě měla 5. Ve vteřině neuvědomovat si, co dělám, to je sevičné. Není jsem v tom nevinně. Zavírám ty rozpadající se kostlivce do skříně. To, co bylo utajený, nikdy na povrch nevyjde. To zlo, co si mělo pro mě přijít, tak zítra nepřijde. A v kapse není peří, to už je jenom v peřině. To asi ne.